Navštivte s námi Dominikánskou republiku. Hotel Paradise Beach Resort se nachází na severním pobřeží 30 minut od letiště a 3 kilometry od rušného přístavního města Puerto Plata. Budova hotelu je obklopená písečnými plážemi. Je postavená ve viktoriánském slohu a najdete zde 436 pokojů v několika obytných blocích a 2 až 3 poschodích. Atmosféru 3,5 hvězdičkového hotelu dokresluje rozlehlá zahrada, která láká nejen k odpočinku. Pokoje nabízí hotel ve 2 variantách, menší standard a větší superior. Jsou zařízeny pro tuto zemi v typickém stylu, s koupelnou, klimatizací, telefonem a satelitní televizí. Typ pokoje superior je s balkonem nebo terasou a nabízí také úchvatný výhled na moře. Plná penze je ve formě buffet, můžete ale zvolit i večeře v některé z restaurací à la carte či otevřené buffet a grill přímo na pláži. Určitě byste měli ochutnat i národní jídlo La Bandera Dominicana, připravené z dušeného hovězího masa, rýže a červených fazolí. Po dobrém jídle vám určitě přijde vhod některý z nočních barů, kde kromě standardní nabídky nápojů nemůžete vynechat místní specialitu, a to sladký rumový punč, na který má každý barman vlastní recept. Na své si zde přijdou i milovníci sportu, dobrodruzi i nezávislí cestovatelé. Jedním z oblíbených způsobů, jak poznat zdejší krajinu, je výlet na kole, které si bez problémů půjčíte na místě. Tradičním cílem je pak nejvyšší hora Karibiku, Pico Duarte. Vyznavačům golfu je k dispozici 18-jamkové hřiště se špičkovými parametry. Nejlákavějším místem pro relax je ale samozřejmě moře. Čisté a teplé, bez nepříjemných překvapení, jako jsou medúzy, ježovky nebo žraloci. Vy tedy můžete bez obav plavat, surfovat, plachtit nebo nahlédnout podmořskou hladinu v neoprénu. Místní pláže jsou vhodné pro rodiny s dětmi. Děti si tu mohou hrát v příjemném stínu královských palem. Pokud se vám bude moře zdát příliš neklidné, využijte sladkovodního bazénu s plovoucím barem. Pro děti tu najdete kromě bazénku i miniklub. Lehátka, osušky a slunečníky jsou samozřejmostí jak u bazénu, tak na pláži. To a mnohem více nabízí dovolená v Dominikánské republice.